přinášíme slovo ze svátku narození Páně z bohoslužeb ve Gdyni. První čtení je z Izajáše proroka 11. kapitoly. Kojenec si bude hrát nad děrou zmije, bazilišku dodoupěte, sáhne ručkou odstavené dítě. Nikdo už nebude páchat zlo a šířit zkázu na celé mé svaté hoře, neboť zem naplní poznání Hospodina, jako vody pokrývají moře. V onen den budou pro národy vyhledávat kořen Jíšajův, vztyčený jako korouhev národům, a místo jeho odpočinutí bude slavné. Druhé čtení je pak z knihy Zjevení 12. kapitoly. A ukázalo se veliké znamení na nebi. Žena oděná sluncem s měsícem pod nohama a s korunou 12 hvězd kolem hlavy. Ta žena byla těhotná a křičela v bolestech, neboť přišla její hodina. Tu se ukázalo na nebi jiné znamení. Veliký ohnivý drak s 10 rohy a 7 hlavami a na každé hlavě měl královskou korunu. Ocasem smetl třetinu hvězd z nebe a svrhl je na zem. A drak se postavil před ženu, aby pohltil její dítě, jakmile se narodí. Ona porodila dítě, syna, který má železnou berlou pást všechny národy, ale dítě bylo přeneseno k Bohu a jeho trůnu. Žena pak uprchla na poušť, kde jí Bůh připravil útočiště, aby tam o ní bylo postaráno po 1260 dní. Slovo ke kázání je nám z knihy Daniele, proroka 7. kapitoly. Viděla jsem v nočním vidění, hle, s nebeskými oblaky přicházel jakoby syn člověka. Došel až k věkovitému, přivedli ho k němu. A byla mu dána vladařská moc, sláva a království, aby ho uctívali všichni lidé různých národností a jazyků. Jeho vladařská moc je moc věčná, která nepomine, a jeho království nebude zničeno. Přichází jakoby syn člověka. To byl očekávaný zachránce. Někdo jako syn člověka. Ani Daniel si na počátku svého vidění není jistý, ale soustředí se na toho syna člověka a očekává jej. Prožívá svůj soukromý advent. To by nám mohlo být blízké si připomenout, když už často slavíme a prožíváme ty vánoční svátky jen v rodinách. Ve vidění prorockém přejímá syn člověka vladařskou moc. A my už v křesťanském výkladu Starého zákona můžeme říci, přejímá moc od Boha Otce, který je zde nazván doslovně, to v hebrejštině zní, starý dnů. Pán Bůh s námi už něco pamatuje. Viděl jsem v nočním vidění, hle, s nebeskými oblaky přicházel jakoby syn člověka. Došel až k věkovitému, přivedli ho k němu. A byla mu dána vladařská moc, sláva a království, aby ho uctívali všichni lidé různých národností a jazyků. Jeho vladařská moc je moc věčná, která nepomine, a jeho království nebude zničeno. Když čteme to Danielovo vidění i dál, vidí pak odznaky 4 světových říší, a to je dost podobné situaci dneška. Tu můžeme myslet třeba na situaci svaté země dnes, kdy svatá rodina by potřebovala při cestě do Betléma minimálně propustku přes jeden z hraničních přechodů na západní břeh Jordánu. Pak si o svátcích připomínáme i své blízké, kteří už dostali svůj dar v Božím království. A setkáváme se také i s událostmi úplně aktuálními. A tak všechna ta svědectví vánoční jsou vlastně úplně současná. V těchto dnech jsem jich řadu vyslechl třeba z křesťanského vysílání v televizi. Mluvil tam třeba v dospělosti obrácený kněz, který byl bývalým policistou, a jeho vyznání znělo při tom okamžiku obrácení nějak takto: Ježíši, seš takovej frajer, že nejít za tebou,
by byla asi ta největší chyba, kterou bych mohl udělat. Setkáváme se možná s různými slovy, kterými tak lidé různě popisují své zkušenosti setkání s Pánem Ježíšem. Zpět k Danielovi, co říká ve svém vidění, ve svém snu. To asi o Vánocích můžeme udělat, že budeme hovořit o snech. Je zde sen, proroctví a zároveň ujištění do budoucnosti. V té knize Danielově jsou ty scény obklopeny cizím královstvím, podobně jako Ježíš se narodil jako obyvatel Římské říše. A dnes by se narodil jako příslušník palestinské autonomie. Dolehají na nás různé skutečnosti, jsou až moc současné a nám může být ten vánoční příběh blízký i tím, že za dob těch proroků, evangelistů tu něco najednou zasahuje, proměňuje proti nejistotě, nebezpečí a chaosu. V dnešní kapitole je pak vidění rohu jako cizí mocnosti, která mluvila velmi troufale. Tu vidí ten Daniel. Je to také velice současné kolem nás i v tehdejším, i v dnešním Betlémě. I v diskuzích před televizními obrazovkami a počítačovými monitory. Ale co je tu nové, co nám má přinášet každý vánoční příběh? Daniel zaznamenal zvidění syna člověka. Jeho království nebude zničeno. Víme to? Věříme v to? Dokážeme si to představit? To můžeme říkat i při vánočních návštěvách. Jako svědectví, aby jenom nevyprchala ta atmosféra. A konkrétně Betlém, když máme doma, tak jak jsme si říkali i při některých minulých bohoslužbách, tak je to vlastně takové zpřítomnění té bohoslužby pro domov. Zároveň to totiž s těmi Betlémy i vánočním příběhem byla ve středověku tak trochu revoluční myšlenka. Zdůraznit tu lidskou stránku božství, zatímco dříve převažovaly ty jakoby vysoké teologické důrazy. Lidé jim moc nerozuměli a tak si začali stavět Betlémy, aby si trochu přiblížili to, co třeba i o těch Vánocích slyšeli v kostele. A zasadili si ten příběh do té své krajiny, do té své situace, do své reality. Proto vždycky ty kulisy a to okolí vlastně vypadá docela současně. My třeba máme teď nový gdyňský Betlém od malíře Václava Siky a tam jsou i skutečné budovy ze současnosti i asi zobrazeny i skutečné postavy. A co si z toho můžeme vzít my? Máme doma Betlém? Můžeme myslet také na to, že Bůh přichází k nám do našich domovů a jeho království nebude zničeno. To se můžeme u toho zastavit a o tom přesvědčit vždy, když se setkáme, jako i v tom vánočním příběhu to nebylo výjimkou, když se setkáme s lidským zlem. Ale současně můžeme prožívat tu boží blízkost, za kterou se můžeme také modlit. Ať uprostřed osamělosti zažiješ boží blízkost, ať uprostřed beznaděje Bůh obnoví tvou naději, ať uprostřed nepokoje nalezneš spocinutí, ať ti dá Bůh vytrvalost, když se ti chce to vzdát, ať ti Bůh do cesty posílá laskavé lidi, ať tě Bůh utěšuje a dává ti novou odvahu žít. Ať se znovu nadechneš, ať vyjdeš na nové cesty, ať ve tvém chlévě tvé duši zazáří hvězda. Amen.